Skutečná historie nás nezajímá. Uděláme si svojí a lepší. Když jsme v československé televizi začali ukazovat mimo ně z jiné reality v pořadu alternativní historie, netušili jsme, že je to jen špička ledovce. Nejenom komici Biden a ten druhý, vůdce svobodného světa, žijí v alternativní dimenzi. V paralelním vesmíru jsou dokonce i vlády, světové bezpečnostní organizace, prezidenti a králové atlantického civilizačního prostoru. Co s tím dělat? ukázat pravdu? To je na YouTube zakázáno. A tak Československá televize se sídlem v P přechází na systém, jehož podstatu nám ukázal místopředseda české vlády Ivan Bartoš zdůrazňují třeba i ty články, které ze své povahy nejsou nějakými nahodilými texty, jak si někdo může myslet, ale jsou velmi cíleným nástrojem té hybridní války ve smyslu propagandy, ale tam se ani Evropě jako celku vlastně nedaří domluvit se o transparentnění těch algoritmů právě u těchto velkých sítí. YouTube hraje jenom jedním rytmem. A to je rytmus algo. Chápeme jej naprosto jasně. A proto tento rytmus algo, nebo chcete-li algo rytmus, budeme používat o teďka ve všech svých dalších nových pořadech. Nechceme totiž být finančně zlikvidováni jen proto, že náhodou řekneme nějaké zakázané slovo. Co si myslím, že je důležité, a byl to i jeden zase z mých úkolů, teď budu mít za sebe, byla takzvaná demonetizace. V dnešním pořadu Rytmus Algo obejdeme použitím následujících šifer. Takže si zapamatujte nebo zapište. Největší země světa je R. Nejsvobodnější země světa u. Prezident největší země světa se u nás v našem rytmu jmenuje P. A teď velký oříšek, který rytmus Algo na YouTube neodhalí. Země za velkou čínskou zdí je Č a nakonec hlavní město největší země světa se skrývá pod písmenem M. Jsou ty zprávy koncipovány, tak samozřejmě ty servery jsou placeny, pokud ne třeba nějakými sponzory mimo území České republiky, tak jsou placeny z prodeje reklamy. Spojenci dají U 40 miliard eur. Pomohou k jejímu vítězství a vstupu do NATO. U je na nezvratitelné cestě do NATO. Shodli se lídři všech 32 členských států NATO na vrcholném samitu ve Washingtonu. Washingtonu říkat smíme. V silné deklaraci podpory proti R, agresi, spojenci schválili pomoc Kijevu od nynějška budeme raději říkat šifru K ve výši 40 miliard euro ročně a dodávky další vojenské pomoci. Nový dlouhodobý plán na to má U pomoci zvítězit a připravit se na budoucí vstup země do aliance. Lepší úvod v našem pořadu alternativní historie jsme si ani nemohli vymyslet ani představit, je to bomba. A jedeme dál. Otázkou není, zda U vstoupí do NATO, ale kdy se tak stane, prohlásil generální tajemník mírové organizace Jens Stoltenberg a cestu U do aliance označil za nezvratnou. Prostě už nebudeme zvracet vyzýváme všechny země, aby neposkytovali žádnou pomoc R. Odsuzujeme všechny, kteří R napomáhají a tím prodlužují R válku na U. Uvádí se mimo jiné v právě přijaté silné deklaraci spojenců ze samitu. U podle aliančního plánu nutně potřebuje kromě další bezpečnostní pomoci, především dlouhodobou podporu. Potvrzujeme své odhodlání podpořit U při budování síly schopné dnes porazit, R agresy a v budoucnu ji odradit. Schodny se představitelé všech 32 členských zemí. Během příštího roku chtějí U poskytnout minimálně 40 miliard eur, tedy přepočtu přes 1 bilion korun, na financování obrany poskytnout k další dodávky vojenského i nevojenského vybavení s ohledem na aktuální potřeby k tak, aby v boji zvítězil. Na příštím summitu v Hágu v roce 2025 pak Výši pomoci spojenci přehodnotí podle vývoje situace. Poslední větu je třeba přeložit do češtiny. Jak všichni dobře víte, tohle už jsme párkrát zažili a řekněme to lapidárně. Do roka a do dne Hinsa hukáže. Jinak řečeno, na to plánuje své mírové akce v zemi U minimálně ještě rok prodlužovat. Ještě rok tam bude válka, protože e, se na tom ve Washingtonu 32 zemí, včetně Česká, včetně Slovenska, včetně e, Maďarska, všichni shodli. Do roka, a do dne. No a mm, řekněme si, já to myslím vážně, že si přesně za rok. Tady sednem u nás v Č, a tím nemyslím Českou republiku, ale to město, ve kterém žiju, si sednem, zhodnotíme pomoc a naplánujeme válku na další rok. Zdůvodnění Stoltenberga. Naprosto logické. Opět z jiné dimenze. Neděláme to proto, abychom válku prodlužovali ale aby co možná nejrychleji skončila. Je to jasné. Válka skončí ve chvíli, kdy U vyhraje. Spojenci rovněž zřídí v překrásném německém městě Wiesbaden. To také můžeme říci Wiesbaden. Nové specializované centrum NSAT u, které bude koordinovat veškerou pomoc U od vojenského vybavení až po výcvik. Cílem je postavit bezpečnostní pomoc U na trvalém základě a zajistit lepší, předvídatelnou a soudržnou pomoc, uvádí se v silné deklaraci. Centrum bude mít několik logistických hubů, ve spojeneckých zemích. Takže se dá předpokládat, že i v České republice. Podle mezinárodního práva se tím NATO nestane stranou konfliktu. Ne, ne. Podpoří transformaci obraných a bezpečnostních sil U a umožní další integraci s NATO. Aliance také vybuduje v Polsku společné analytické výcvikové a vzdělávací centrum. Na to pomlčka U. To má sloužit nejen pro výcvik U jednotek, ale stát se pilířem praktické spolupráce pro aplikace zkušeností z překrásné války a zvyšování interoperability mezi U a spojeneckými silami. Nově také generální tajemník aliance, jmenuje vysokého nejvyššího představitele NATO na U. U. Neplejte si to s U, tohle je U. Myslím, že je velmi důležité dát odtud Kremlu, myslím, že je velmi důležité dát odtud hradu najevo, že cesta U. Členství v NATO je nyní nezvratná, konstatoval po jednání finský prezident Aleksandr Štub. Takže nebudeme zvracet. Litevský ministr zahraničí Gabrielus Landsbergis uvedl, že opuštění U mimo jakékoliv bezpečnostní opatření v Evropě by znamenalo pro R výzvu k útoku. A teď to hlavní, jak zvítězíme. Paradoxem, paradoxem je, že čím silnější a čím více jsme odhodláni k dlouhodobé podpoře U, tím dříve může tato válka skončit, řekl Stoltenberg. Spojenci, podle jeho slov, musí zajistit, že až U vyhraje a je ustanou, musí mít schopnost odradit jakoukoliv další agresi ze strany ze strany R a k tomu potřebuje bezpečnostní záruky. A samozřejmě nejlepším a nejsilnější zárukou bezpečnosti bude článek 5, dodal s odkazem na slib, že se U stane členem na to a na klíčový článek Severoatlantické smlouvy o kolektivní obraně. Lotýský ministr obrany Andris Spruc uvedl, že strategickým cílem je, aby U zvítězila a strategicky porazila R. To znamená obnovit U územní celistvost, pohnat R zločince k odpovědnosti, vyvodit finanční dopady a aby se U stala třicátým třetím členem NATO. Ve chvíli, kdy se U stane třitátým třetím členem na to, už nebudeme říkat U, ale řekneme přímo úplně její název. Nebudeme se s tím s, se s, tím s Potom. Až tu válku vyhrám. A, a U bude přijatá do NATO, tak už nebude, tak už ta země nebude tančit v rytmu algo. První ministr zahraničí Radoslav Sikorsky poznamenal, že Polsko, název této země můžeme říkat, to není v rytmu Algo, začíná cvičit první U, brigádu dobrovolníků, kteří dosud pobývali přímo v Polsku, sami chtějí sloužit a jsou šťastní, když to zkrátíme. No a nakonec dobrá zpráva pro všechny, už začínáme vítězit. Šéf Pentagonu, šéf Pentagonu Lloyd Austin podle svých slov nikdy neviděl na to silnější, jednotnější, krásnější a voňavější. Nenecháme se zatáhnout do P bez ohledné války. Budeme ale stát nebojácně při U a časem vyslovíme celé její jméno nebojácně na YouTube protože bojujeme za suverenitu a bezpečnost. Dodal a potvrdil, že tolik očekávané stíhačky F16 už jsou na cestě na U. Děkujeme všem divákům, kteří stejně jako Československá televize v P se rozhodli na YouTube tančit v rytmu Algo. A komu z vás se to nelíbí, tak ať si P, P. Vítejte v informační agentuře Československé televize. Děláme profesionální novinařinu. Československá televize v Petrohradu. Vítejte v budoucnosti!